Krásný dobrý den, vážení, zdraví vás Denny alias Omerta na kanále SCT dneska už u druhého breaku. Tak, máme za sebou balíčkovou bitvu vánoční, no a teď si dáme další, takový, dalo by se říct, vánoční break. A tím bude MLB a jejich vánoční megaboxy, jsou tou hlavní pozvánkou. Budou celkem 4, 2 z roku 2021 a 2 z roku 2022. Celkem nás teda čeká skoro 500 karet, což je pěkná nálož, každé megaboxu je 100 karet. A máme celkem 4 a k tomu jsem přidal ještě Tops Fire Blaster boxy, nádherné karty, v kterých se dá taky. Co nás čeká, co nás nemine. V těch vánočních megaboxech by se v každém je minimálně jedna memo karta, může být i podepsaná, nebo to může být auto memo karta. Mělo by tam být celkem 20 paralelek a minimálně 4 SPčka nebo variation karty. V těch starších 21 tam byla garantovaná jedna a mám tušení, že v tom ročníku 22 jsou 2 garantovaný, uvidíme. Každopádně nechme se překvapit. No a nějaké ty inserty nás čekají i v těch Fire Blasterech. Tak, prodalo se nám polovina týmu. Pojďme se podívat, jak to celkem vypadá. Tady u mě na stole, takže tady máme tyhle ty 2 blastery Fireboxu. Máme si na stranu, tady jsou ty vánoční ročník 2022, ty novější, ty si dáme taky na stranu. No a pak tady máme ročník 2021 a těma si myslím, že dneska začneme. Jo, takhle s ním začneme. No, není to čekat, myslím si, že se do toho rovnou pustíme. Tak, jak jsem říkal, čeká nás v každém boxu 100 karet a ještě než se do toho úplně pustíme, tak se podíváme samozřejmě, kdo má které týmy. Tento break byl team buy, nebo i put your team, jak chcete. Každý, kdo chtěl, si vybral svůj vlastní tým a koho tady teďka máme. Takže SCT, to je moje maličkost, zůstává doma tyto karty. Takže já mám Arizonu, Adam Duchoň Atlantu si vybral, Standa Kunz Baltimore, Jan Pšenička Boston Red Sox. Já mám Chicago Cubs, Martin Schoř má Chicago White Sox, doufám, že Martin, který primárně MLB nezbíral, říkal, že se pokusí se něco, podívá se na ty karty, začíná se mu to líbit, tak ho tímto vítám mezi sběratele MLB. Já mám potom Cincinnati a k tomu Indians, to slovo Guardians fakt nemám rád, Jan Jabrocký, děkuju, že jste se přihlásil do toho breaku, jeho oblíbené Colorado. Já mám Detroit, Radek Šesták, taky poprvé u nás Houston Astros, SCT, mám Kansas City, Lukáš Hájek, Los Angeles. Angels, tak tímto taky zdravím, to je breakař všeho možného, hlavně teda MLB a NFL. Adam Duchoň, Dodgers, já mám Miami Marlins. Standa Kunz Milwaukee, Radek Šesták Minnesota, já mám Mets, Jan Šimko, také u nás poprvé, děkuji, zase jste si koupili u nás pozici. Má Yankees, já mám potom Oakland a Philadelphia, Lukáš Hájek svoje oblíbené Pittsburgh, potom já Padres, San Francisco Giants a Seattle Mariners, a Jan Šimko St. Louis Cardinals, já mám Tampu a Honza Pazourek Texas, taky jeho oblíbený tým, a Michal Chrobok také u nás poprvé Toronto Blue Jays a na mě zbyl ještě Washington Nationals, takže
Takže toto je sestava pro tento break a tady už se pojďme podívat na to, co nás dneska čeká. Tyhle ty SPčka jsou tady kolikrát jako špatně rozeznatelný. Jednak hráči mají například pásek Santův nebo místo baseballky mají tu takovou tu červeno-bílou cukrovou tyčku. Okolo se můžou mít ještě světilko vánoční. A pokud by něco, tak vzadu, jak je očíslovaná karta, tak tam má jiné číslo. Já si myslím, že bych to tady dokonce i dokázal někde najít, který čísla to jsou, ale s tím se myslím, že nebudeme zdržovat. Takže v tomto ročníku jsou ty short printy 1:7 pakům, takže by tady měly být 2, doufujeme 3 a jejich kód je 426. To jsou ty základní variation, potom je rare variation, to je 1:20. Kdybyste měli štěstí, doufejme, že budeme mít. Ten má kód koncový čísličko je 427 a potom jsou super rare, ta je 1/160 paků a tam je číslo 428. A mezi těmi, co na ní můžete najít, tak to jsou vlastně ty největší hvězdy MLB, Mike Trout, Fernando Tatis, Miggy Cabrera, Aaron Judge, Juan Soto a další, samozřejmě Ron Acuna, Alec Bohm, Mookie Betts, Joe Adele, Luis Robert. Ta sestava je opravdu parádní na těch short printech. Mezi těma základníma tam jsou ještě hráči takového, já nechci říkat druhého sledu, ale takový ty, ne takový úplně top, i když samozřejmě každý, kdo hraje v MLB, je top hráč. Co si budeme povídat. Tak jo, vážení, jdeme na to. Podíváme se, tady máme nějaký číslo nějakého boxu, tady ho vidíme. 10458 a předtím musím to nařízt, tak to dořízneme. Samozřejmě, že nechceme si říznout do prstu. No a pojďme si rozbalit prvních 10 paků. Tady máme ještě ozdobičku na vánoční stromeček. A pardon, že to tak vysoko, anatomie je Mookie Betts, bohužel tam je jednou tak hozená, takže ta kvalita mnohokrát není vůbec dobrá a tady ta je pro Padres, pardon, pro Dodgers, takže pro Adama Duchoně to samozřejmě dostane i v tom, ale říkám, tu kvalitu je neovlivním, protože to leží jen tak v boxu a se bohužel nedá nic dělat. No a tady už máme balíčky, boxík je prázdný. A máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prvních 10. Tak jo, noží dáme na stranu. A sakra, mohl jsem si vzít nějaký, aby jsme ukázali nějaký ty hity. Dobře, nevadí. Tak jdeme na to. Hodně štěstí, pánové. Děkuji vám za účast. A jdeme na to. Já to ještě podíváme se ještě na tyhle řadovky. Aby jsme je viděli. Tak, zaostříme trošku. Takže základní karty, řadovky jsou takhle. Všechny mají ten vzor. A jak říkám, některý hráč má tady pásek třeba, cídlka kolem sebe, tak dále a tak dále. A to číslo, podle kterého můžete potom odhalit ten short print, je tady dole. To samozřejmě vůbec ani nepřečtu, protože to nedám. Tak, zavostříme si na dálku trošku. No a jdeme na to. Tak, a máme tady Kevin Kiermaier pro Rays. Hnedka Mike Trout. Los Angeles. Tak, další je Patrick Wisdom pro Cubs. Jsem z toho špatně čte, to je v zeleným. Takže Jose Altuve, Houston. Tak, tady máme Manny Machado
A pro San Diego, adres samozřejmě a první ruky a Dalton Varsho pro, tady máme Arizona Diamondbacks. Mike Yastrzemski, San Francisco, Justin Upton, Los Angeles, Corbin Burns pro Milwaukee a Miguel Sano pro Twins. Mrkneme si tady někde nějaký SPčko, jestli viděli takhle. Hlavě já říkám, tohle je opravdu o koukání po těch kartách, protože nejsou ničím jiným vlastně odlišený, jenom na tom obrázku je prostě něco přidáno, co tam v uvozovkách nepatří. Nějaká ta vánoční ozdoba, cukrová tyčka. Určitě nějakou najdeme, takže se na to pak mrkneme, jak to vypadá. Další rukička Luis Garcia pro Washington. Pro St. Louis Yadier Molina. Pro Yankees Anthony Rizzo. A to říkám, pomalu koukám už, co bychom tam měli. Larry Gurriel pro Toronto. A tady právě máme pro Kansas a tohle to je ta paralelka. Metallic Holiday. A na ní Hunter Dozier pro Kansas. Nebude asi moc vidět. Do nějakého odlesku. Tak je takový, tak ty čáry vlastně tyhle jsou takový vystouplý. A když potom přejedete rukou, tak je vlastně cítíte. Čáry tady ne, tady to je hladký povrch a tyhle ty paralelky jsou vystouplý. Takže Dozier tady má první naši dnešní paralelku. Tak, Tomer Blacksnell, San Diego, rookie Luis Alexander Basabi, pokud to čtu správně. Další Kyle Seager, Seattle. Nějakou tutu. Eloy Jimenez pro Sox. A ještě jedno rukičko Tristan McKenzie pro. Tady ještě správně psáno. Indians. No, tak, nechci to rvát, ale jsme poškodili nějaký roh, to by bylo opravdu škoda, protože ty short printy jsou docela zajímavý i cenově a pohybují se řádově v desítkách dolarů, takže chtěl bych to zničit. Pro Washington Stephen Strasburg, nebo Strasburg, jak chcete. Pro Dodgers David Price. Nevidím. Yu Darvish pro San Diego. Tak, tady je rukičko a na druhé straně máme už asi první SPčko, jenom hned to ukážu. Casey Mize na ruky kartě, zajímavý, super nahrazováč. Ten dal za mnou Tampa Bay Rays a Luis Patino, další rukičko. Anthony Rendon pro Angels. A tady má Rafael Devers pro Boston Red Sox. A profilku JT Realmuto. Tak, tady si dáme stranu toho a kdo pak se nám tady skrývá. Aha, máme tady první SPčku pro Mets a Pete Alonso. No, když se podívám, tak to je pro mě zrovna a tady to je krásně vidět. Jdeme si vlastně tu první SP kartu.
přijme a tady vidíte, že má vlastně v ruce tady tu pálku a na ní je obalená světýlkama vánočníma, takže takto se odlišují vlastně tyhle ty SP karty. Kolikrát říkám, na první pohled to není kolikrát ani poznat. Musíte dávat opravdu hodně bacha. Některé ty SPčka jsou otočený. Jo, vlastně, jak už to bývají ty hity u některých utopsek, ale některý taky ne. Takže není to zaručeno. Můžu se podívat to číslo a je tam na konci 27. Takže to je dokonce ta Rare Variation 1/20, 1/2 boxy, takže paráda. První superový hit. Rare Variation a na ní Pete Alonso, super hráč z Mets. Takže to už je něco navíc, co jsme tady dostali. Tak, Charlie Blackmon pro Colorado, Tampa Bay Rays a Tyler Glasnow, Trevor Arnach, Minnesota Twins, rookie karta, pak se to blbě čte, ta zelená, je to fakt nepříjemný, když to máte vzadu pozadí zelený, a Shohei Ohtani, samozřejmě ještě stále za Angels, doufám, že dneska se nám podaří vytáhnout nějakou jeho zajímavou paralelku třeba. Další rukičko a tentokrát toho máme tady v tom Metallic Holiday paralelce a na ní Zach McKinstry. Opět ta, co má ten povrch, takový ty vroubkovaný. Tak. A jdeme dále. Jesse Winker pro Reds. Cincinnati. Justin Verlander, Houston Astros. Pokud se nepletu, brutálně vyhořel v playoff. On se možná i drží nějaký skoro rekord. Jeho éra byla asi snad 127 nebo kolik. Colin Moran pro Piráty. Je to Moran. Spine. Tak, Nate Pearson, rukičko pro Toronto. A další pro Diamondbacks a je to David Peralta. Možná, že se vám to zdá dlouhý, ale fakt nerad bych přehlídnul nějaký SPčko, i když samozřejmě všechny karty dostanete, takže není se o co bát, protože u nás se zasílají i řadovky, nikdo si je nic nenechává, ale samozřejmě je lepší to ukázat a podívat se hnedka, co že jsme to vytáhli. Takže další rukičko a Travis Blankenhorn pro Mets. Blankenhorn, jo, čtu správně. Tady máme pro Toronto Marcus Semien, pro Yankees tady DJ LeMahieu a Sam Huff rukičko pro Texas. Z ruky Milwaukee a na něm Christian Yelich. St. Louis Cardinals a Jack Flaherty. Tady nevidím žádnej ten. Jacob deGrom pro Mets. Nic special. Další. Koukám, tady jsou všechny takhle na šířku. Dansby Swenson pro Atlantu. Kobe Klober pro Yankees. A to mám tuž. Juan Soto. A na tohle se podívám.
Taky to je obyč. Balíčky vyšly ze záběru. Pokračujeme dále. Pro Dodgers. Victor González na rookie kartě. Javier Baez pro Mets. Spencer Howard, rookiečko pro Texas. Tak, tady máme opět Diamondbacks a Ketel Marte. Geraldo Perdomo na rookie kartě. Opět pro Diamondbacks. Tady máme Trey Turner pro Dodgers. Normální verze. Albert Alzolay. Jo, to je dobře. Pro Cubs. Oakland Athletics a Jet Lowry. Tampa a Austin Meadows. A poslední v tom balíčku Kyle Isbell, rookie karta pro Kansas. Další rookiečko pro Dodgers a Zach McKinstry. Pro Toronto Bo Bichette. A máme tady první, někdo už se vás viděl, nebudem to natahovat, jenom také odložím. Ukážu další. Eddie Rosario pro Atlantu. Walker Buehler pro Dodgers. Josh Palacio pro Toronto. Alex Verdugo pro Red Sox. Si hází takhle s brejlema. Ano. A Alejandro Kirk pro Toronto. No a máme tady první hit tohoto boxu. My už jsme viděli, tak to máme od spodu. Alec Bohm pro Philadelphia Phillies. A máme tady, je to rookie jersey pro Phillies. No a to je za mnou, vážení. Dá se nic dělat. Alec Bohm, rookie karta a jeho jersey, myslím si, že je parádní trefa. Tohle se rozhodně povedlo. Tak, pojďme ještě aspoň jeden short print, tak tady táhneme. Tak, Jesus Aguilar pro Miami. Zach Burdi pro White Sox a na Brandon Belt, San Francisco Giants. Pro Texas tady máme Nick Solak. Bo Bichette. A ten je opět na této Metallic Holiday paralelce pro Toronto. Parádní trefa. Líbený hráč. Alex Krylov na rookie kartě. No. 20, takže verze. Manny Machado, San Diego, Padres samozřejmě, LA Dodgers, Justin Turner, Ronald Acuna Jr. na parádní momentce a k tomu ještě Ryan Zimmerman pro Washington. Zkoukneme ho ještě. Tak, to je taky řadovka. Tak, z tohle boxíku první
To poslední dva balíčky. Že bychom tady měli mít snad 2 paralelky. Ne. Tak, J.D. Martinez pro Boston Red Sox. Pro Dodgers tady máme Albert Pujols, Minnesota Twins a Byron Buxton. Tak. Yermin Mercedes na rookie kartě pro White Sox. Tak, St. Louis a Yadier Molina. George Onay. George Ona. Rookie karta pro Padres. Seattle a Mitch Haniger. St. Louis a John Lester. Michael Kopech pro White Sox. Kopech. A Dane Dunning pro Texas. Wilson Contreras pro Cubs. Rookie karta pro Cincinnati Reds a Jose Barrero. Jared Walsh pro Angels. St. Louis a Nolan Arenado. A tady máme 4. a na ní Vladimir Guerrero Jr. pro Toronto Blue Jays, takže Michailovi Chrobokovi gratuluji k této parádnímu inzertu. Tak, ještě tu je Franmil Reyes. A Giancarlo Stanton pro Yankees. Goldschmidt pro St. Louis. A Ian Anderson Atlantu. No a poslední rukíčko pro z tohoto boxu je Brady Singer. Také dobré jméno. No já myslím, že povedený. Sice nám tady chybí jedna tady ta Metallic Holiday paralelka. Ta se jenom těžko překoukne. Měli jsme 4, mělo by jich tady být 5. Ale zase máme rare short print, takže za mě dobrý. Tak, hned se pustíme do toho druhého. Tak, pojďme se na číslo, tam vydáme 104,58 na konci. Zase by tam měla být ta jedna vánoční ozdoba. Doufáme, že bude malinko lepším stavu než ta první od Mookie Betse. Tak, tady to vypadá slibněji, to bylo pěkně na straně. A Giancarlo Stanton pro New York Yankees. Takže Jan Šimko, gratuluju k parádní ozdobičce, příští rok může ozdobit tvůj stromeček. Tak, prázdno. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 klíků. Tak jo. No, Milwaukee
a Nestor Jura, Cincinnati Reds a Mike Moustakas, AJ Puck, Oakland Athletics, pro Mets Brandon Nimmo, tím ano, Minnesota Twins a rookie karta Brent Rooker. Ach jo, Rooker. Takže tady rukičko. Tomu další rukičko Ke'Bryan Hayes, tak to je paráda pro Piráty, gratuluju. Tu má Lukáš Hájek. Kdyby to byl Short Print, že? To se nám líbilo daleko více. Pro Mets Marcus Stroman, Max Kepler pro Minnesota, pro Dodgers Corey Bellinger a pro Padres rookie Ha-Seong Kim, taky to není vůbec špatné jméno. Tak, proč se nám tady vždycky zatrhne roh? Tak, jeden catcher a tím je pro Kansas Salvador Perez. Willem Contreras pro Atlantu. A rukíčko samozřejmě. Jak to má chránič na ty botě, už jsem si říkal, že tam je něco pověšeného. Pro Arizonu Zach Gallen. Rukíčko Alec Akil Badu pro Detroit. Další rukíčko Alex Bohm pro Phillies a tohle to je ta Holiday paralelka Cupcard Holiday, takže to je parádní trefa. Zase pro mě teda. Nedá se nic dělat. Když to nechcete vy, vezmu si to já, vážení. Pro Colorado Trevor Story. Pro Yankees rukíčko Davy Garcia. Freddie Freeman pro Atlantu. Další rukíčko Jazz Chisholm pro Miami. To je další z mých oblíbených hráčů, děkuji za něj. A máme tady poslední z toho paklíku a tím je Matt Chapman pro Oakland Athletics. Tady růžek zůstal nesmyslně. Tak, Tampa Bay a Kevin Kiermaier. Days, Mike Trout po druhé. Koukneme, jestli by to nebylo nějaký SPčko, že tam už to je ve stovkách, ve 100 korunách, jo, tam to je třeba taková SPčko, je za 500, což rozhodně není k zahození. Cubs a Patrick Wisdom. Houston Astros, Jose Altuve. A pro Washington rukíčko Luis Garcia. Pro Diamondbacks Dalton Varsho, rookie karta a ne, tak Kubič. Tak. Mike Jastřemský, San Francisco. Nic. Justin Upton pro Angels. Pro Milwaukee Corbin Barnes.
A pro Minnesota Miguel Sano. Pět base. Vždycky tam zůstane nějaký rok. Tak, St. Louis a Yadier Molina. Pro Yankees Anthony Rizzo. Lourdes Gurriel pro Toronto. Pro Washington Stephen Strasburg. Tak, máme tady paralelku a na ní je pro Milwaukee Corbin Barnes. Pro Standu Kunce. Děkujem, Stando. Blake Snell pro Padres. Rookie karta Luis Alexander Basabi pro San Francisco. Kyle Seager pro Seattle. Pro White Sox Eloy Jimenez. A rookie karto Tristan McKenzie pro Indiany. Dodgers David Price. Yu Darvish, San Diego. Tady máme rukičko a Das Cameron pro Detroit. A opět Charlie Blackmon pro Colorado. Atlantu Freddie Freeman. Rookie Casey Mize po druhé tuším. Tažený na paralelce. Pro Detroit. Jde za mnou. Tampa Bay Rays a rookie Luis Patino. Tak, Anthony Rendon pro Angels. Pro Boston máme tu Rafael Devers a profilku JT Realmuto. Pálka a pitch. Tampa Tyler Glasnow. Minnesota rukičko Trevor Larnach. Ochtány. Druhé dneska. Koukám, jestli to má něco zajímavějšího. Short paint. Ne? Promec rukičko Travis Blankenhorn. A rookie paralelka, Metallic Holiday paralelka, Promec a na ní David Peterson. Hned jdou opět za mnou. Cincinnati Reds a Jesse Winker. Astros Justin Verlander. Colin Moran pro Piráty. Rukičko pro Toronto Nate Pearson. A David Peralta pro Diamondbacks. Marcus Semien, Toronto. A tady máme další
memo, nebo automemo, nebo podpis Jack Flaherty pro St. Louis Cardinals. To Jacob deGrom pro Mets. Další Dansby Swenson pro Atlantu. Yankees Corey Kluber. A tady máme Juan Soto pro Washington. Tak a co se nám skrývá za DJem LeMahieu? Mám to. Ne. Hulák, takže Jersina. A pro New York Mets. Co se dá dělat? Dneska to vyzbírám, vážení. Pete Alonso. Druhá Jersina, která je bez limitu. A teď ještě co tam píš? This card was worn by the fit. Takže z nošeného dresu. Samozřejmě nikdy není garantováno, že to bylo hraný dres, jenomže nošený. Tak, Texas a Sam Huff, rookie karta. Milwaukee a Christian Yelich. Rookie karta Victor Gonzalez pro Dodgers. Pro Mets Javier Baez. Pitch ještě stále. A Miguel Sano opět jak cukruje. A to je ta paralelka, takže Metallic Holiday paralelka a Miguel Sano pro Minnesota Twins. Takže Radek Šesták, gratulujeme. A k tomu ještě tady je Trey Turner pro Dodgers. Robert Alzolay. Adbert Alzolay, pro Cubs. Krásná momentka a Jet Lowry v Oaklandu. Justin Meadows, Tampa Bay Rays. A poslední z tohoto balíčku je Kyle Isbell, rookie karta pro Kansas. Poslední dva paklíky. Ještě bychom tady měli mít jednu variation, jeden short print. Takže rookie karta pro Texas, Spencer Howard. Ketel Marte pro Diamondbacks. Zach McKinstry, rookie karta pro Dodgers. Paul Bichette, Toronto. Nic. Sem. Jesus Aguilar pro tady máme Eddie Rosario Atlantu. Walker Buehler Dodgers. Josh Palacios, rookie karta pro Toronto. Alex Verdugo, Boston. A Alejandro Kirk, rookie karta pro Toronto. Tak doufujeme, že
se na nás Tops nevyprdnul a tady najdeme ten short print. A ještě máme tady nějak podezřele málo těch. U nás tady. Tak, Zach Burdi pro White Sox, růkičko. San Francisco a Brandon Belt. Texas Rangers a Nick Solak. Nic. JD Martinez pro Boston Red Sox. Tak, tady máme paralelku Mukio BC, tak to je parádní trefa. To gratulujeme. Kdo má Dodgers? Adam Duchoň. Tak, Minnesota Twins a Alex Krylov, rookie karta, paráda. Gratulujeme Minnesota Twins. Radek Šesták. Manny Machado pro Padres. Justin Turner pro Dodgers. Tak, Ronald Acuna. Atlantu a Ryan Zimmerman pro Washington. Tak, nikde jsem tady teda short print žádnej nezaznamenal. Je možný, že jsem ho někde přehlídnul, ale nechci to tady teďka zkoumat, protože jak to je malinký natištěný, tak to fakt neuvidím. Tak, dáme si to jak tady na stranu. Plný stack rookie karet, mezi nimi parádní jména. Tak, paralelky, taky s dobrýma jménama. To prostě chcete. A ten super short print a Pete Alonso Zamec. No a k tomu dvě jerseyny, jedna Alec Bohm, jeho rookie sezóně a druhá Pete Alonso Romec. No a vytáhneme další ročník. A tím je 2022. Další Topps Holiday Megabox. Tak, tady máme čísilko 11396. Tak, a co tady čeká? Tak, máme tady další ozdobičku, tentokrát to je stromeček a na něm Aaron Judge pro New York Yankees, paráda. Je dobrá trefa. Balíčky, níž je prázdný. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10 kousků. Takhle sem a vrhneme se hnedka na to. Tak, tady měly být ty Metallic Holiday 1/2 paky, čili 5 bychom jich zase měli mít. Opravdu to nebylo tak v tom minulým. Je tady možnost ještě, tady budou redky, tyhle ty Metallic Holiday, ta 1/92. Tak a Variation, ty jsou teda vzácnější už tady v tomto ročníku 1/20, ty základní. Jo ne, tak ten
Rare Variation, Short Print Variation 1:7 a 1:160 je Super Rare Variation. Přeházený, jak to píšou. Tak se do toho pojďme pustit. Tak, tentokrát už není to tak moc divoký ten design těch karet, tady už to tolik ty sněhové vločky a ty řetězy, tam už to tak netrhá v oči. Gerrit Cole, New York Yankees, navíc se to daleko lépe čte tady. Tak, Cole Suns, Minnesota Twins, rookie karta, další rookiečo, Shane Bass, Tampa Bay Rays, dobré jméno, a Francisco Morales, rookie karta a tady máme Shane Bass, tady máme tu první paralelku, to malinko lepší, já to stížím. Jo, tady mají ten okraj, mají takový vánoční. A opět jsou ty hvězdičky, nebo ty vločky. Jsou zase tak drsnější, že jsou úplný ven. Tak a ještě k tomu Shane Bass na rookie kartě pro Tampu. To jde za mnou teda. Tak, další rookiečko. Seiya Suzuki. Wilson Contreras pro Cubs. Steven Kwan na rookie kartě pro Cleveland, zajímavé jméno. Eloy Jimenez, White Sox. A Mackenzie Gore, rookie karta pro Washington National, takže 1, 2, 3, 4, 5, 7 rookie karet v jednom balíčku. 5, 6 jenom. Kdyby aspoň každá karta měla hodnotu $50, že? To by potom byla paráda. Austin Riley, Atlanta Braves. Gio Urshela, Minnesota Twins. Tady máme hnedka jersey kartu a na ní Anthony Rizzo pro New York Yankees. Gratulujeme. A Jan Šimko. Paráda. A pro Yankees se počítá prakticky všechno. Jedeme dále. Javier Baez pro Detroit. Willie Adams pro Milwaukee Brewers. Andrew McCutchen, Milwaukee Brewers. Joe Musgrove, San Diego Padres. A Brandon Marsh na rookie kartě pro Phillies. Zajímavé jméno určitě na rookie kartě. Tak, Jonathan India, který zatím nenaplnil svůj potenciál na Cup Card. Škoda. Nebo uvidíme, třeba ještě se rozehraje. Dansby Swenson, Atlanta Braves, Seth Beer a rookie kartě pro Arizonu, Taylor Ward pro Angels. Tak, tady máme další paralelku. Tady tu Holiday paralelku. Nepíšu ani. A na ní George Springer pro Toronto Blue Jays. Za ní hnedka George Springer na bejsce. Chyběl na George Springer ještě na SPčko a bylo by to krásná duha. Miggy pro Detroit. Diego Castillo, rookie karta pro Piráty. Byron Buxton za Minnesota Twins. A Tommy Romero, Tampu, rookie karta. Cal Raleigh, rookie karta pro Seattle. Tyler Anderson, Dodgers.
Yadier Molina pro St. Louis. Luke Williams, rookie pro Miami. Bo Bichette pro Toronto. Ozzy Albies pro Atlantu. Max Kepler pro Minnesota. Carlos Correa pro Minnesota. Dylan Carlson, Cup Card pro St. Louis. A Marcus Semien pro Texas. William Woods, rookie karta pro Atlantu. Cedric Mullins pro Baltimore Orioles. Cooper Hamel, rookie karta pro Arizonu. A tak tohle chcete, vážení, tohle chcete. Aaron Judge na short printu. Nevidíte, že má kolem krku vánoční světýlka, trošku to. Takže gratulujeme. Pak má Yankees Jan Šimko, parádní trefa. Tak, podíváme se, jestli tady máme někde, co to je. Si to mají značený číslama. Ne, nikde to tady. Nikde to tady nepíšou. Nevadí, pak se ještě na konci na to můžeme podívat. Holiday paralelka Francisco Morales pro Filku na rookie kartě, to se počítá. Tomu Ty France pro Seattle, Marcus Stroman pro Chicago Cubs, Jake Burger, rookie karta pro White Sox, Pete Alonso pro Mets a George Kirby pro Seattle, zase rookie karta. Trošku dá do toho mikrofonu, ať to tam do toho. Ramos, Jose Ramirez, Cleveland, Bryce Elder pro Atlantu rookie, Mike Trout, ten má taky na sobě ten, jako ne tahle ta karta, ale jedna z jeho SPček má taky kolem krku tenhle ten světýlkový řetěz. Každopádně Mike Trout se počítá vždy. Julio Rodriguez neboli J-Rod na rookie kartě pro Seattle. Tak tohle to jsem si opravdu přál, tuhletu kartu. Paráda, děkuji tomu, kdo bal boxík. Sean Murphy, Athletics, nebo ten, kdo nám vybíral tyhle ty boxíky. Jordan Alvarez pro Houston. Reed Detmers pro Angels, rookie karta. Mookie Betts pro Dodgers, Richie Palacio, rookie karta pro Cleveland a Luis Robert jako White Sox. Další velice dobré jméno. Mám tušení, že o rok dříve na rookie kartě. Tak, rookie karto Hunter Green pro Cincinnati a Ohtani Angels, takže tu dvojku tady mám v této sérii. Ron Marinaccio, New York Yankees a rookie karta Shane Bieber, Cleveland, tady máme další a Miggy Cabrera, tak tenhle ten hráč potěší na všem, aspoň teda mě, na této holiday paralelce. Paráda, Nick Lodolo, rookie karta pro Cincinnati, to taky vůbec není špatné jméno. Brian De La Cruz,
To ještě nejde, Eli La Cruz. To bylo loňské rukičko. A Jack Suwinski na rookie kartě pro Piráty. Corbin Burns pro Milwaukee a Adrian Martinez pro Oakland. Také rookie karta. Takový tušení, že ten base set je 200 karet. Ano, přesně tak. JJ Matjevič pro Houston Astros rookie, Clayton Kershaw pro Dodgers, Ryan Pepiot pro Dodgers a rookie karta, Yuli Gurriel pro Astros, Nestor Cortez pro Yankees, Matt Chapman pro Toronto, Vidal Bruhan pro Tampu, rookiečko. Tak, tady za mnou to taky mám radost. Tim Anderson, Chicago White Sox, Kyle Schwarber pro Philku a rukičko Ernie Clement pro Indiány. Tak, začínáme rukičkem a Joe Ryan pro Minnesota, CJ Cron pro Colorado, Josiah Gray pro Washington, rukičko, Dylan Cease pro White Sox a další Holiday Padelka a Austin Riley pro Atlantu. Takže Adamovi Duchoňovi gratuluji. Hunin Ryu pro Toronto, Gavin Sheets pro White Sox, Eric Hosmer pro Bosox, Matt Feeling, rookie pro Philku a Logan Webb pro San Francisco Giants. No a v tomto, nebo z tohoto boxíku, to je poslední balíček. A Matt Penning pro Detroit Tigers, rookie, Jeff McNeil pro Mets, Walker Buehler pro LA Dodgers, rookie René Pinto, Tampa Bay Rays. Ohoho, a tady máme další short print, máme, nebo se pletu, ne. To je... Jo, to je 19 a ty obyč mají 11. Ano, přesně tak. To je právě to, že některý oni otáčejí a některý ne. Takže pro mě další... Tak a jak to poznat? Tady ta pálka, to je vlastně jakoby ta jejich cukrová tyčka, kterou si tam v Americe dávají děti na stromeček. A samozřejmě je to potom jako lízátko, nebo to je lízátko. A na ní Manny Machado pro San Diego Padres, takže i tato karta jde za mnou. A to číslo tady je na konci je 19 nebo 15. 15. No super, takže 2 short printy. A pak se můžeme podívat, který, protože právě podle toho, jestli máte kolem sebe ty světýlka, tu tyčku, nebo pásek ještě, možná, že i čepice tam má někdo na sobě, tak podle toho jsou rozděleny. A jinak na Becketu uváděli v tom loňském sérii i ty čísla, ale teď tady jsou. Tak se potom na konci podíváme. Tak, až je dojedem tohleto. Justin Verlander pro Houston, Alex Fido pro Detroit Tigers, rookiečko, Rhys Hoskins pro Philku, Elehuris Montero pro Colorado a rookie karta a Freddie Freeman.
Tak, to byl další boxík. Opět si myslím, že hodně vydařený. Tady zase vidíte stack plný rookie karet, některé opravdu ty nejlepší jména, které se v tom ročníku dají najít. Tak, ne, bych si to tady vypnul. No a tento poslední vánoční boxík s číslem 11396 si otevřeme hned. Tak, koukám, nůž je tupej už. Tak, další JD Martinez pro Boston Red Sox. Další ozdobička. A teď máme balíčky, boxík prázdný. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 9, 10. Tak, jinak tady to plnění sedělo. A nevím, jestli tady byla ta jeden short print navíc, nebo to je, ale ne, zase to je jeden ten 1:20 a 1:7, tak by to se měli, ale na to se pak podíváme na konci. Združujeme teďka. Jared Duran, Boston Red Sox a rookie karta, velice zajímavé jméno, Aaron Nola, Jared Walsh pro Angels, Max Muncy pro Dodgers. Tak, tady máme pro Arizonu Emmanuel Rivera, rookie kartu. Bichette, to bych si přál na nějaké tom short printu, Toronto. Sice získat ho, protože tady má Toronto někdo jiný, Michal Chrobok. A rookie karta William Woods, Cedric Mullins pro Baltimore, Cooper Hummel pro Diamondbacks a Jose Ramirez pro Cleveland. Tak, tady nás čeká něco zajímavého. Máme další jersinu nebo podpis. Tak, Oneil Cruz na rookie kartě, parádní jméno, gratuluji. Do Pittsburghu, to znamená Lukáši Hájkovi, Noah Syndergaard pro Philku, Anthony Rizzo pro Yankees, Joey Vance pro Detroit, rookie karta, Whit Merrifield pro Toronto, Marcus Semien, Rangers, Ty France pro Seattle. A tady to bude asi další jersey, pojď podepsaná, to byla pana, mám to rookie kartu. A pro Tampu, a na ní Wander Franco, rookie karta Wandera Franka, rookie jersey karta, paráda, tak to je další věc, která se mi určitě bude hodit do sbírky, protože Wander Franco za Tampa Bay Rays jde za mnou, vážení. Opět nechtěli jste to nikdo, nedá se nic dělat. A Ty France pro Seattle. Ten cover. Jersey. Asi myslím, že už teďka můžeme být s těma boxama velice spokojení, plno parádních karet a to nás ještě čeká 8 roku. Marcus Stroman pro Cubs, Jake Burger, rookie karta pro White Sox, Pete Alonso pro Mets, George Kirby, rookie karta pro Seattle, to bych ještě potřeboval, jsme vytáhnout ještě Wondera, ale ten je tady pro Tampu.
samozřejmě. A máme tady další. A Tyler O'Neill, St. Louis Cardinals. Holiday paralelce, takže Jan Šimko, gratuluji. Joe Dunano, rookie karta pro Atlantu, Yu Darvish pro Padres, Luis Arraez pro Minnesota, Josh Love pro Tampu, rookie karta a Adam Wainwright pro St. Louis Cardinals. Tak nechceš. Alec Manoah pro Toronto, Royce Lewis pro Minnesota, rookie karta, Max Fried, Atlanta. Tady máme 2 hit za sebou, už je samozřejmě, viděli jste jméno, pravděpodobně, ale necháme si to nakonec. Bryce Elder, rookie karta pro Atlantu. Mike Trout, tady není v žádném short printu, to je škoda. Se nám líbilo, ještě pro jistotu ne, tam 11 na konci. J-Rod, rookie karta pro Seattle, to bylo nejlepší ještě ho chytnout na nějaké paralelní verzi. Sean Murphy, Oakland a Hunter Green, rookie karta pro Cincinnati Reds, tak tohle je opravdu nabušený balíček, protože tady máme ještě Logan Gilbert pro Seattle, tu Holiday paralelku, no a pak tady všichni vidíte jméno Fernando Tatis a pro San Diego Padres opět pro mě a tady další, já to přiblížím opět, protože špatně to bude identifikovat. Tady vidíte, jak má rampouchy, vlastně spálky, tak další short print. Už třetí z tohoto boxu, už třetí z dvou boxu, pardon. Nádhera. A teda na konci se fakt podívám, který je který, protože tady ten má číslování 21, jeden má 15 a jeden má 19, tuším. Takže na to se podíváme. Mám tady Beckett otevřený, takže hned se na to můžeme podívat. Ale samozřejmě až po breaku, kde si kdo nechce, tak si to může, koho to nebude zajímat, může si to vypnout samozřejmě. Tak. Jedeme dále, ještě máme stále co před sebou. Nolan Arenado pro St. Louis. Brisky. Detroit rookie karta. A Vlady Genero Jr. pro Toronto. Anderson Severino pro White Sox rookie karta. Ke'Bryan Hayes pro Pittsburgh. Shohei Ohtani, škoda, že tady nějakých těch super mega hvězd, jako je on nebo Mike Trout, nějakou tu paralelku jejich. Ron Marinaccio na rookie kartě pro New York Yankees, Shane Bieber pro Cleveland, JJ Matijevič, rookie karta pro Houston a Clayton Kershaw pro Dodgers. Ještě tady určitě budeme mít nějakou tu Holiday, tady zrovna jedna je. Zrovna takhle. Nakonec. Takže Ryan Pepiot, rookie karta pro Dodgers. Yuli Gurriel pro Astros, Nestor Cortez pro Yankees, Joe Ryan, Minnesota Twins a rookie karta CJ Cron pro Colorado, Oscar Hernandez, Toronto Blue Jays, Christian Yelich pro Milwaukee Brewers, Seiya Suzuki, rookie karta Chicago Cubs, další parádní jméno, Wilson Contreras pro Cubs a do třetice budou tu Cubs, ne, tady Toronto a Teoscar Hernandez
a Holiday paralelce Toronto a to je pro Michaela Chroboka. Gratuluju Michaelovi nebo Michaelovi. Steven Kwon, rookie karta, další dobré jméno pro Cleveland. Eloy Jimenez, Chicago White Sox, rookie karta Mackenzie Gore pro Washington Nationals. Javier Baez pro Detroit. Willie Adams, Milwaukee Brewers. Jose Gray, rookie karta pro Washington. Dylan Cease, White Sox. Matt Manning, rookie karta pro Detroit. Jeff McNeil pro Mets a Walker Buehler pro Dodgers. Andrew McCutchen pro Milwaukee. Joe Musgrove pro Padres. Brandon Marsh už tady jednou byl. Philadelphia Phillies na kartě. George Springer, Toronto Blue Jays a máme tady další Cody Bellinger pro LA Dodgers. Takže Adam Duchoň, gratuluju této Holiday paralelce. René Pinto, rookie karta pro Tampu. Tak Xander Bogaerts pro Sox. Ethan Roberts, rookie karta pro Cubs. Randy Arozarena, cup card pro Tampa Bay Rays. A JP Sears, rookie karta pro Oakland. Tak, Miggy, Detroit. A Diego Castillo, rookie karta pro Piráty. Byron Buxton. Je za ním něco pro Minnesota? Ne, to je 15, že normální, řadovka. Tommy Romero, rookie karta pro Tampu. Juan Soto pro Padres. A Goldie pro St. Louis Cardinals. Joa Duran. To je brácha Jareda, asi schoda men. Pro Minnesota rookie karta. A Ronald Acuna Jr. Ten by se mi taky, nebo by se mi vůbec líbil na nějaké té paralelce. Jsem mu tady viděl se světilkama, někdo ho vytáhnul. Pro Atlantu. Spencer Torkelson pro Detroit rookie karta. Parádní rookie. Stephen Strasburg pro Washington. No a máme tu poslední vánoční balíček. Myslím z těch přímo vánočních boxů. Protože nás ještě čekají 2 boxíky Topps Fire. Ozzy Albies, Atlanta Braves. Tak, máme tady ještě jednu. Tak, Jason Krizan pro San Francisco a rookie karta. Tony Santillan pro Cincinnati. Rookie karta. Andrew Benintendi pro Yankees. DJ LeMahieu, Yankees. Johnny Cueto, Chicago White Sox. Ozzy Albies pro Atlantu. Max Kepler, Minnesota. Carlos Correa pro Minnesota. Dylan Carlson, cup card pro St. Louis Cardinals. A poslední tady ta
Holiday paralelka Christian Yelich pro Milwaukee Brewers a pro Standu Kunce gratuluji. Aby samozřejmě, nevím, jestli by mohla být taky v paralelní verzi, to nevybavuju. Tak, dáme to na stranu, opět tady máme parádní stack rookie karet, včetně těch nejlepších ročníků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, přesně tak, jak bylo napsáno, 10 holiday paralelek. Tak, 3 short printy, Aaron Judge pro Yankees, Manny Machado pro Padres a Fernando Tatis Jr. pro Padres. No, Anthony Rizzo pro Yankees a jeho jersey karta. No a Wander Franco Tampa Bay Rays a jeho jersey karta. A je tady napsáno Player Worn Memorabilia, takže to je nošený kousek dresu. Tak, já si tady tyhle short printy nechám, fakt se na to tak podívám, že to jsou 3 různý. A jeden z nich by měl být možná i ten super short print, 1:160 balíčků, mohl by být, pokud by se to povedlo. No a tady ještě ozdobičky JD Martinez, Aaron Judge. Tak a teď už si dáme tady ty 2 boxíky. No, co si k ním povíme? Tak, je tam tuším 7 balíčků, pokud se nepletu. Jo, 7 balíčků a po 6 kartách, čili 46. A potom tam jsou 4 bonusový gold minted card, čili pozlacený karty. Se mrkněme na nějaký to číslo. Vidíme problém s tímto boxíkem 11, 21. A teď už nám nic nebrání. Tohle jsou parádní boxy a sice ten design karet někomu zrovna nevyhovuje, protože je takový malinko divočejší, ale mně osobně to vůbec nevadí, já to mám rád, tenhle ten design prostě se mi líbí. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 po 6 kartách. Se mi to jedno. Jdeme na to, vážení. Dá se tady najít samozřejmě i podpisovky. A dual podpisovky. Prostě. Takže tady máme řadovky. Bellinger, Cody Bellinger. Dodgers, Mike Maguire. Tak a tohleto, nevím, jestli to je řadovka pro St. Louis Cardinals. Tak, Joe Ryan, rookie karta pro Twins, pokud se nepletu, ano. Jazz Chisholm, to je Miami. No. Hank Aaron. Tady v tomto produktu jsou zakomponovány i takovéhle hvězdy, vlastně historické hvězdy, vlastně největší hvězdy historický, vlastně baseballový, a tady je za Atlantu Braves. Takže gratuluji Adamovi k tomuhle této legendě, všech legend by se dalo říct. A tady máme první. Ne, tak to je taky řadovka, ani Aaron Just Frankis a tady máme rookie color
Belker. A to je ta Gold Minted karta. Takže rukičko, ten. Dají se tady vytáhnout taky nádherný diecuty. Mám takový tušení, že by tady jeden mohl být. Už myslím, že ten Fire. Ale to uvidíme. Bryson Stott. Rookie karta pro Filku. Ano. Matt Chapman pro Toronto. Tady máme další. Tady se na toho schází trošku víc. Tak, pro Twins tady máme Royce Lewis, rookie karta, Matt Olson pro Atlanta Braves. A tady máme další Gold Minted, to je Fired Up, Luis Robert na ní. Ale to už je navíc tady v tomto boxu. Chicago White Sox. Takže Martin Schoř, gratuluju. Parádní golce. A ještě tady máme Aaron Judge to the Moon. Parádní insert. 5. Velice povedený design. Tyhle ty šadovky můžou kolikrát někoho mást, ale myslím si, že to úplně vynahrazují inserty a paralelky z této série. Tak, máme tady rukičko Josh Winder pro Minnesota, Anthony Rizzo pro Yankees, Alex Thomas pro Arizonu, rookie Alec, to je. Tak, Spencer Strider pro Atlanta Braves, další rookie, Jesse Winker, to je pro Seattle, tady máme Berriose a tady jsme viděli Giancarlo Stanton a tohle pokud bylo podepsaný, což není, což je škoda, ale nevadí, pro Yankees další minted karta. Tak, tady máme Sonny Gray pro Minnesota. Tak, tady zatím máme paralelku jednu. Tak, Stroman pro Cubs. Austin Meadows pro Detroit. To tak. Xander Bogaerts pro Bo Sox. Tak, tady Hernandez a tady máme redku. A na ní Ricky Henderson. Není nikde. Je to Ricky Henderson. Mr. Stolen Bases. Co nepletu, má jich více než 3000 a tohleto. Těžko někdo bude dohánět. Tak, Andrew Vaughn pro Chicago White Sox, Josh Love, rookie karta pro Tampa Bay Rays, Wong, jméno mi teda Colton Wong, to říká, pro koho to je, a to je Milwaukee Brewers. Tak, tady máme další, ten jeden die-cut parádní. Jack Flaherty pro St. Louis, Solar, to je to Nick Soler, George Soler pro Miami Marlins, JT Realmuto na Gold Minted,
pro Filku a zatím Jose Altuve on fire pro Houston Rockets. A když se tak podívám, a Radek Šesták, gratuluju tento nádherný diecut. Prostě jenom kvůli tomuhle se tyhle ty boxy vyplatí. Tak, Nudbar, Lars Nudbar, rookie karta pro St. Louis Cardinals. Čeká tady. Goldka. Tak, rookie karta pro Diamondbacks a Jake McCarthy. Blake Snell pro Padres. Brandon Crawford pro Giants. Rookie karta Brandon Marsh pro Angels. Reynolds, to je Josh, ne, Brian Reynolds pro Pittsburgh a Heliot Ramos, San Francisco Giants a další. Old Minted, tentokrát ještě rookie karta. No a poslední 7. balíček. Mike Trout na bejsce. Real Muto pro Philadelphia. Welker, toho jsme tady měli. Colton Welker, rookie karta pro Colorado. No, tuším, že jsme tady měli. Gavin Sheets, rookie karta pro White Sox. Tax, Luis Garcia, ne, Adolis Garcia, no těch Garcia tam je víc, samozřejmě. Ten je z Texasu a rookiečko pro Houston a Jose Siri. No tak tohle to je opravdu parádní že to je obyčejný teď retail box. Blaster box. No, obyčejný blaster. Co z něj vytáhnete? Plno parádních karet. Dalších 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, asi 13 rookie karet. Paráda. Tak, jedeme dále. Poslední boxík tohoto. Je to otvíračky. Pojďme se na číslo. 11. A bude to za námi. Tak. Tady boxík je prázdný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to souhlasí, no a jdeme na to. Tak, Peralta, to je Freddy, tuším. Jo, no to je napsaný tady v tom dovnitř. Cody Bellinger. Dodgers, Peralta byl pro Brewers. Tady máme green verzi, pokud se nepletu. Jazz Chisholm pro Miami. Opět Hank Aaron. Tentokrát ale základní verzi a pro Atlantu. No na base. Aaron Judge, Yankees. Co pak to tady máme? Clayton Kershaw, to bude asi ta Gold Minted. Gratulujeme Dodgers a tady je Cody Bellinger a za ním se skrývá rookie karta pro Cincinnati Arias a Gabriel Arias pro Cleveland, který nikdo nechtěl, Indiáni a je to 154/199 a to je green verze.
těchto boxů nejsou garantovaný žádný tyhle ty limitované paralelky, takže tady už máme dávno splněno. Inžera hodíme sem. Slušný začátek. Mark McGuire pro St. Louis. Tak, Joe Ryan, rookie karta pro Minnesota. Kupičku asi tak to je. Bryson Stott, to je Filka, jestli se nepletu, ano. Royce Lewis pro Minnesota, Matt Olson pro Atlanta Braves a Spencer Strider také pro Atlantu. Tak ono tady vlastně ten Arias. Tak, Chapman pro Toronto. Tady nás zase něco blízká. Jesse Winker, Seattle. Tak. Jose Berrios pro Toronto. Max Stroman, Marcus Stroman pro Cubs. Jorge nebo Soler pro Marlins na Gold Minted. Tady máme Windra a tady máme, tak no to, Windra pro Minnesota Twins. A tady máme Insert, Flamethrowers a Blake Snell pro San Diego Padres. To je pro mě. A tyhle ty jsou jestli ho tady najdu někde. Tak, podíváme se. Jsou 1:14, takže 1 a 2 boxy, takže paráda, splnilo se nám to. Nádherná karta. Tak, Anthony Rizzo. Tak, to jsme teda už dneska několikrát vytáhli pro New York Yankees. Alec Thomas, rookie karta pro Arizona Diamondbacks. Sonny Gray pro Minnesota. Sandy Alcantara pro Miami na red verzi. Red paralelce. Austin Meadows pro Detroit a Xander Bogaerts pro Sox. Máme další Gold Minted a ještě tady k tomu máme insertík další. Hernandez, který z nich to bude? Teoscar Hernandez pro Toronto, Vince Vaughn, Andrew Vaughn pro Chicago White Sox, Josh Love pro Tampu a na rookie kartě, Jack Flaherty St. Louis, je to tak, George Soler, Miami Marlins a Min Manea pro San Diego Padres a to Gold Minted. No a pak tady máme další Fire a tam je Bryce Harper pro Philadelphia Phillies. Takže to jde opět za mnou. Tady máme
Tak. Wong, který pak z nich to je? Colton Wong z Milwaukee Brewers. Rookie karta Larsen Nudbara pro St. Louis Cardinals. Crawford, to je Brandon Crawford. Brandon Marsh, ano, na rookie kartě, to už jsme tady jednou měli dneska. Reynolds, a to je Brian Reynolds pro Piráty. Tak, tady je Jack Flaherty pro St. Louis Cardinals na Gold Minted a máme tady další, ten To the Moon a je to Joey Votto pro Cincinnati Reds. Takže pro změnu je to opět moje. No a poslední balíček dnešní otvíračky, vážení. Doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že se přidáte i do některé z dalších. Příští měsíc, teda myslím si, že to bude NBA, co budeme otvírat. A po nějaké době opět zase si dáme i MLB. Tak, Gavin Sheets, rookie karta pro White Sox. Ano. Garcia, to je Adolis Garcia pro Texas. McCarthy. Jake McCarthy pro Arizona Diamondbacks, rookie karta. Blake Snell pro Padres. Mike Trout podruhé. A za ně poslední Gold Minted. To není, to je Flipping Out. A na tom Vladimír Guerrero. Tak tady máme další nadplán. A tohleto je 1:20, takže 1/3 boxy. Vladimír Guerrero pro Toronto Blue Jays a Michaila Chroboka. Gratuluju k tomuto parádnímu hintu, který zakončil tuto rozbalovačku. Já si myslím, že můžeme být nadmíru spokojení, že už jenom tyhle dva boxy stály za to. A k tomu ještě plno úžasných karet z short printů, jersey karet na tom těch vánočních boxech. Já si myslím, tímto bych to chtěl ukončit. Děkuji vám všem, chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku. Hodně štěstí, zdraví. Pokud budete i vy otvírat něco nebo kupovat nějaké karty, kupujte dobré karty, skvělé karty. Vytáhněte co nejvíce hitů v příštím roce, ale hlavně buďte zdraví, protože není nic na to, když máte zdraví pevné, budete vlastně dělat potom skoro, co chcete. Doufám se, už brzy uvidíme u další rozbalovačky nebo u dalšího breaku a chtěl bych vás tam pozvat dalšího roku, abyste nám nechali přízeň, dejte like, dejte si odběr na tomto kanále SCT. A kdo chcete, pojďte se ještě podívat, jaké ty short printy, že jsme to vytáhli, já je tady mám připravené. A jenom si přepnu obrazovku na... Tak, tady máme. No a první byl Fernando Tatis. Můžeme si ho napsat. Tatis a HV 179. Sem leze nějaký smysl. HV 9. Jak to nepí? Musel být junior. Jo, já mám hokej. Tak to opravdu hokej ho opravdu nenajdeme. Tak a už jsme tady. Tak a máme ho s tou pálkou.
Holiday Sleeve, Flag Neckage a Pet Iceless. A to je ta super short print. A jenom tohle to má BV25 a prodávají se kolem 8-10 dolarů. 8, 2, 5, 6, 3 byly tady. Jak se vám asi podaří, ale myslím si, že 250 korun break a vytáhnout kartu za 200 minimálně, tak si myslím, že to je parádní věc. Tak, pak tady byl Manny Machado. A ten byl HV143. A zase. A tady máme Candy Bad Can, takže to je ta základní, to je BV5, to bude taková nějaká $2 karta, dejme tomu, ano, přesně tak. Tak, pořád lepší než drátem do oka, jak se říká. No a poslední Aaron Judge. To bude ten Lights Necklace. A na ten se můžeme podívat zrovna. A to je HV1. Takže hnedka první karta. Aaron Judge a BV12, to bude taková 5-6 dolarová karta. 10 dokonce, no vidíte, takže gratulujeme New York Yankees. No a to by bylo z dnešního MLB breaku vše. Děkuji vám všem za pozornost, pokud jste vydrželi i tu vsuvku o tom, jak jsme se podívali. Takže měli jsme jeden short print, jeden super short print a jeden super short print. Paráda. Všem vám děkuji, mějte se krásně a u našeho breaku zase ahoj.